dostal stádo krab. Tak jak to žádal dobrý mrav, ono každé se zastavil a slušně se jí představil. A já jsem Budy, já jsem Budy, a dnešním dnem, a dnešním dnem, výrocem, ustanovem, jsem tady pastevcem. Vyzýval, aby kontingent plnili. Je, milé krávy, milé krávy, dnes mám tu čest, mám tu čest, povědět ti vám, jak to vlastně s mlékem je. Tvoří bezděčně, věřte si tomu nebo ne, lidem to chutná výtečně, neřekl ale, neřekl ale, co hlavní je, co hlavní je, že čím víc mléka, tím má vyšší prémie. A po učení nám vyplývá, nám vyplývá.